Ahoj, vítejte u nového videa. Dnes si povíme o podivuhodném případu dvou sester. Zatímco většina dvojčat přináší do rodin dvojnásobnou dávku lásky, krásných okamžiků a vytváření hezkých vzpomínek, tak existují i výjimky, které minimálně vyvolávají spoustu otázek. A jedním takovým případem jsou i June a Jennifer Gibbonsovy, které spolu během svého života sdílely prakticky všechno, dokonce i pohyby. Byly poměrně výstřední a dokonce si vytvořili i svůj vlastní jazyk, kterému nerozuměl nikdo jiný, jenom oni dvě. A nakonec si jedna ze sester obětovala proto, aby ta druhá mohla žít dál normální život. June a Jennifer Gibbonsovy byly také známé jako The Silent Twins, tedy tichá dvojčata. Ale než se plně ponoříme do jejich příběhu, pojďme si povědět něco obecně o dvojčatech. Myslím, že je poměrně zbytečné říkat, že dvojčata jsou dva potomci vyvíjející se během jednoho těhotenství, respektive dvě děti, které přijdou na svět během jednoho porodu. Nicméně za touto moderní definicí stojí i spoustu dlouhověkých legend, předávajících příběhy dvojčat, které byly schopné na dálku vycítit bolest nebo emoce toho druhého. Například v roce 2008 byla v Británii dvojčata Sabina a Ursula Eriksonovi, které si na dálku dokázaly předávat své bludy a dokonce na sebe přinášet své halucinace, což nakonec jednu ze sester dohnalo až k vraždě. Dvojčata se také vyskytují v různých kulturách a mytologii a jako symbol dobra nebo naopak zla a věří se, že mají speciální schopnosti. Vezměme si třeba řecko-římskou mytologii a bratra Kastora a Poluxe. Jejich matkou byla Leda, princezna, která se později stala spartanskou královnou, a přestože se uvádí, že byli bratři dvojčata, měli každý jiného otce. Kastor byl smrtelný syn Tyndarea, spartanského krále, zatímco Polux byl božský syn samotného Dia a podle legendy Polux požádal svého otce Dia, zda by mu umožnil, aby svoji nesmrtelnost mohl sdílet se svým bratrem, aby tak mohli zůstat spolu. Jeho otec mu vyhověl a jelikož latinský název pro dvojčata je Gemini, tak se bratři přeměnili právě hvězdnou konstelaci Gemini, tedy blíženci, a byli považovány za patrony námořníků. Kromě těchto bratrů se ale v řecko-římské mytologii vyskytuje spoustu bohů a bohyň, které byly také považovány za dvojčata. Apollo a Artemis, Phobos a Deimos, anebo třeba Herkules a Iphikles. V africké mytologii jsou dvojčata považována za jednu duši ve dvou tělech. Mezi lidmi kmene Yoruba z oblasti dnešní Nigérie, pokud jedno z dvojčat zemřelo, tak rodiče vytvořili jakousi panenku, která měla právě představovat to, co zemřelé dítě, aby jeho duše zůstala neporušená. Věřilo se, že pokud by tuto panenku nevyrobili, tak by i to druhé z dvojčat zemřelo, protože by mu chyběla půlka duše. Myslím, že příběh, který si dnes povíme, určitě není jediný z historie, který popisuje zvláštní propojení dvojčat. A kdo ví, třeba se k tématu dvojčat jednou v budoucnu vrátím, ale teď už pojďme na dnešní příběh. June a Jennifer Gibbonsovy byly dcerami karibských imigrantů Aubreyho a Glorie. Gibbonsovi pocházeli z Barbadosu, ale na počátku 60. let 19. století se přestěhovali do Velké Británie. Gloria byla žena v domácnosti a Aubrey pracoval jako technik u královského letectva a proto se také celá rodina často stěhovala. June a Jennifer se narodili 11. dubna 1963 v armádní nemocnici ve městě Aden v Jemenu. Později se Gibbonsovi opět přestěhovali, nejprve do Británie a poté v roce 1974 do města Haverfordwest ve Walesu. Dvojčata byly od počátku prakticky nerozlučné a jelikož byly jediné černé děti v místní komunitě, tak se velice brzy staly terčem šikany a samozřejmě i rasismu a místní děti je jednoduše úplně vyloučily ze své společnosti. Tomu samozřejmě nepomohl ani fakt, že dvojčata mluvily velice rychle, podle všeho měly i jakousi vadu řeči a nebyly příliš dobré v angličtině, takže jim nebylo prakticky vůbec rozumět. Je zvláštní, že obě sestry měly stejnou vadu řeči, ale předpokládám, že je to asi běžná věc u jednovaječných dvojčat. Nicméně ta šikana se dostala velice rychle do bodu, kdy to pro sestry bylo prakticky traumatické
a vyústilo to v to, že vedení její školy začalo každý den posílat o hodinu dřív domů, aby se té šikaně mohly vyhnout. Sestry se postupně více a více izolovaly od společnosti a nejvíce času trávily ve svém pokoji, ještě spolu se svou mladší sestrou Rose. Jejich společný jazyk se také stával více a více výstředním, až se přetvořil v takzvanou ideoglosii, což je zvláštní jazyk vytvořený většinou jednou nebo dvěma osobami. Často se také označuje jako soukromý jazyk malých dětí, zejména dvojčat, a proto se také často nazývá twin speech nebo twin talk, tedy řeč nebo mluva dvojčat. K vytvoření této ideoglosie často tíhnou děti, které byly odmala vystaveny více jazykům, což by byl případ i sester Gibbonsových. U většiny dětí ale tento jazyk poměrně brzy vymizí, aby ho vystřídal jeden nebo více jazyků, kterým byly tyto děti vystaveny. V případu jazyka sester Gibbonsových se později zjistilo, že je to zvláštní mix barbarského slangu a angličtiny. Nicméně v době, kdy ho sestry začaly používat, byl prakticky nesrozumitelný a sestry se dostaly do bodu, kdy nemluvily vůbec s nikým, ani se svými rodiči, pouze mezi sebou a se svou sestrou Rose. Přestože sestry odmítaly jakkoliv komunikovat se svým okolím, i nadále každý den chodili do školy. Podle učitelů byli poměrně inteligentní a neměli s učením žádný problém, prostě jenom odmítali komunikovat, což pro většinu učitelů bylo poměrně frustrující. Pokud na ně někdo promluvil, tak oni ho prostě ignorovali, jako by žili ve světě, kde neexistoval nikdo jiný, jenom oni dvě. V této době také začali synchronizovaně chodit, prostě chodili všude bok po boku, úplně stejně, a pokud kolem nich náhodou někdo prošel a třeba se na ně podíval, tak se oni prostě zastavili a zírali na toho člověka, dokud on zase se neodvrátil a nepokračoval dál v chůzi, a až potom pokračovali v chůzi i oni. A mnoho lidí tohle jejich zvláštní chování poměrně děsilo. V roce 1976 John Rees, školní doktor, který vykonával očkování proti tuberkulóze, si všiml, že se dvojčata chovají hodně zvláštně a netečně, a uvědomil dětského psychologa Evana Daviese. Během velmi krátké doby na sebe dvojčata přitáhly velkou pozornost lékařské komunity, zejména pak psychologů a psychiatrů. John Rees a Evan Davis k sobě ještě přizvali Tima Thomase, vzdělávacího psychologa, a rozhodli, že by sestry měly být přesunuty do Eastgate Center for Special Education, tedy Centra pro speciální vzdělávání ve městě Pembroke, kde se jich ujala instruktorka Katie Arthur. Aubrey a Gloria, tedy rodiče dvojčat, do tohoto rozhodnutí nějak nezasahovali, asi cítili, že by měli důvěřovat doktorům, kteří tomu pravděpodobně rozuměli víc než oni jako rodiče. Nicméně v Centru pro speciální vzdělávání vyzkoušeli několik experimentálních léčeb pro to, aby dvojčata donutili více komunikovat se svým okolím, ale žádná nebyla úspěšná. Místní terapeuti taky nedokázali zjistit, co je s dvojčaty špatně, jestli vůbec něco. Když bylo dvojčatům 14 let, bylo rozhodnuto, že jako součást léčby bude každá poslána na jinou internátní školu, v naději, že se tak poruší jejich společná izolace a oni se tak budou moci vrátit do normálního života. Nicméně to nevyšlo úplně podle plánu. Po rozdělení obě ze sester upadly do jakési katatonie, což je stuhlost s neschopností se hýbat a hovořit, a obě se kompletně uzavřely před okolním světem. V tomto stavu pak zůstaly, až dokud se znovu nesetkali. Když se pak sestry opět setkaly, strávily několik let zavřené ve svém pokoji, což byl jejich jakýsi soukromý fantasy svět, kde vytvářely podrobně rozpracované a spletité hry, představení s panenkami, vytvářely jakési, dalo by se říct, telenovely, kdy každá panenka měla svoji vlastní biografii a bohatý život. Některé tyto hry dokonce nahlas četly a nahrávali, aby pak tyto pásky s nahrávkami dávali jako dárek své sestře Rose. Ovšem všechny tyto příběhy měly společnou jednu poměrně bizarní věc. Pro všechny panenky zaznamenaly přesný datum a příčinu jejich smrti, takže všechny tyto příběhy byly vlastně zasazeny do takového velice zvláštního světa. Například June Gibbons 9 let zemřela po zranění nohy, George Gibbons 4 roky zemřel na ekzém, Bluey Gibbons 2,5 roku zemřel kvůli slepému střevu, Peter Gibbons 5 let adoptovaný, pravděpodobně mrtvý a tak dále.
Je poměrně jasné, že spolu sestry často mluvily nebo alespoň uvažovaly o smrti jako takové, což si myslím, že je hodně zvláštní. Já teda nevím jak vy, ale já když jsem si jako malá hrála s panenkama, tak jsem si určitě nepředstavovala, jak by ty panenky mohly asi umřít. V roce 1979 dostali obě sestry od své matky červený kožený zamykatelný deník a obě si tak začaly psát velice podrobné zápisky o svých životech, což měla být součást jakéhosi programu na sebezdokonalování. Tyto deníky také obě sestry ve velkém měřítku inspirovaly k psaní a tak začaly sestry svoji spisovatelskou kariéru. V tomto období napsaly sestry hned několik románů a krátkých příběhů. Většina těchto příběhů se odehrává ve Spojených státech, konkrétně v Malibu v Kalifornii, což pravděpodobně souviselo s jejich zjevnou posedlostí americkým západním pobřežím. Hlavní hrdinové těchto příběhů jsou většinou mladí lidé, kteří se věnují bizarním a často i ilegálním aktivitám. June například ve svém příběhu The Pepsi Cola Addict píše: Preston Valde King, 14 let, žije v Malibu se svou ovdovělou matkou a sestrou. Je doslova závislý na Pepsi, a to až do bodu, kdy jsou na ní zaměřeny všechny jeho myšlenky a fantazie. Když ji nepije, tak o ní sní, dokonce o ní vytváří umění a píše básně. Je hluboce zamilovaný do Peggy, ale ta ho odkopla po jedné hádce o jeho návyku na Pepsi. Jeho kamarád Ryan je bisexuál a touží po něm. Jeho lektor matematiky ho svedl a poté, co vyloupil samoobsluhu, byl poslán do nápravného zařízení pro mladistvé, byl obtěžován strážným. Přestože tento příběh nebyl napsán velmi dobře, sestry daly dohromady své dávky v nezaměstnanosti, aby mohly financovat vydání tohoto příběhu. Jennifer pak napsala dílo Boxer, což byl příběh lékaře, který se v poslední zoufalé snaze zachránit svého syna rozhodl zabít rodinného psa, aby jeho srdce použil k transplantaci a duše toho psa pak žije dál v těle syna, které pak využije, aby se pomstila na otci. Jennifer pak také napsala Diskománii, což byl příběh mladé ženy, která zjistí, že atmosféra místní diskotéky probouzí v lidech násilí. June pak napsala dílo Syn taxikáře nebo Hru pro rádio, Pošťák a pošťačka a dalších několik krátkých příběhů. Všechny tyto příběhy byly vydány v nakladatelství New Horizons, sestry vše sami financovaly a několikrát se také snažili prodat své příběhy do novin, ale byly neúspěšné. Podle všech zdrojů z okolí dvojčat, včetně novinářky Marjorie Wallace, která v roce 1986 o sestrách vydala knihu, trávila s nimi mnoho času, četla všechny jejich knihy, příběhy i deníky, měly spolu sestry velice složitý vztah, který se neustále pohyboval mezi láskou a nenávistí. Byly tak těsně spojené, že prostě nedokázali žít ani spolu, ani bez sebe. Byly nerozlučné, ale velice často se i napadali, ať už to bylo škrcení, škrábání nebo jiné ubližování. Během jednoho incidentu se dokonce June pokusila Jennifer utopit. Přesto všechno ale sestry zůstávaly i nadále spolu, nikdy nebyly jedna bez druhé a měly i období, kdy spolu poměrně dobře vycházely. Když sestry začaly dospívat, měly typické chování puberťáků, začaly experimentovat s alkoholem, marihuanou, začaly se zajímat o kluky, ale bohužel také začaly s drobnými zločiny. Začalo to krádežemi, ale den ode dne se jejich chování zhoršovalo, až nakonec založili devastující požár jednoho obchodu. A právě díky tomuto zločinu skončily sestry v 19 letech v Broadmoorské nemocnici, tedy v psychiatrické léčebně s vysokou ostrahou ve městě Crowthorne v jihovýchodní Anglii. Nedlouho po jejich příjezdu upadla June do katatonického stavu a dokonce se pokusila spáchat sebevraždu, zatímco Jennifer napadla jednu ze sestřiček. V této nemocnici také personál objevil další záhadu jejich tajného života, a to, že existovaly časové úseky, kdy se dvojčata střídala vězení. Jedna z nich vždy hladověla a ta druhá jedla normálně a po nějaké době se prohodily. Také se u nich objevila zvláštní vlastnost, a to, že vždy věděli, co ta druhá dělá nebo co cítí. A to nejzvláštnější, když byly sestry oddělené a každá byla v jiném oddělení nemocnice a někdo vešel do jejich cely, většinou je našel v katatonickém stavu, jakoby zamrznuté na místě a občas i v docela bizarních a komplikovaných polohách. A to zvláštnější je, že ta druhá byla vždy ve stejné poloze.
ačkoliv neměli žádný způsob, jak spolu mohli komunikovat, aby se mohli dohodnout. Dvojčata strávila v léčebně 11 dlouhých let, což bylo poměrně neobvyklé a podle některých i neetické. Sama June později přiznala, že i tento neúprosně dlouhý trest měl špatný vliv na jejich problémy s řečí. Napsala k tomu: Mladiství delikventi dostávají 2 roky ve vězení. My jsme byli 11 let v pekle, protože jsme nemluvili s lidmi. Skutečně jsme ztratili veškerou naději. Napsala jsem dokonce dopis královně, prosila jsem jí, aby nás odtamtud dostala, ale byli jsme v pasti. Sestry dostávaly také poměrně vysoké dávky antipsychotik, kvůli ním se nedokázaly úplně soustředit. Podle některých se dokonce u Jennifer objevila tzv. Tardivní dyskineze, což je neurologická porucha projevující se mimovolnými stereotypními pohyby. Po 11 letech, měsíc před jejich 30. narozeninami, bylo pro sestry nalezeno vhodnější místo pro jejich rehabilitaci, nová klinika ve Walesu. Sestry se tam měly přesunout a podle všeho z toho měly velkou radost, protože to mělo znamenat, že budou mít částečnou svobodu. Nicméně obě sestry věděly, že ani jedna z nich nemůže být 100% svobodná, dokud zůstanou spolu. Podle všeho už měsíce před tímto plánovaným transferem na novou kliniku se sestry dohadovaly, která z nich se obětuje pro budoucnost té druhé. V té době také navštěvovala novinářka Marjorie Wallace, která v jednom ze svých článků popsala událost, kdy si jako obvykle dávala s dvojčaty nedělní odpolední čaj v návštěvní místnosti, když z ničeho nic se k ní Jennifer naklonila a pošeptala jí: Marjorie, já jsem ta, která zemře, už jsme se dohodli. Bylo 9. března 1993, jeden den před dlouho očekávaným transferem z Bournemouthské nemocnice a podle všeho Jennifer usnula June na rameni, ačkoliv její oči byly stále otevřené. Ten večer Jennifer nemohli probudit a zemřela v 18:15 po náhlé akutní myokarditě, tedy zánětu srdeční svaloviny. Pitevní zpráva zmiňovala spoustu možných příčin, od virové infekce přes drogy až po jed, ale pro žádnou možnost nebyl nalezen důkaz. Jennifer bylo navíc pouze 29 let a neměla žádné dlouhodobé srdeční problémy nebo nemoc. Do dnešního dne je její záhadná smrt nevysvětlena. První reakcí June na nevysvětlenou smrt Jennifer byl samozřejmě velký smutek. Psala velmi smutné básně a intenzivně pocítila tuto ztrátu člověka, se kterým sdílela celý svůj život. Nicméně, když tento prvotní smutek pominul, když jí navštívila Marjorie Wallace 4 dny po smrti Jennifer, řekla jí: Sladké osvobození, byli jsme unaveni válkou. Byla to dlouhá bitva, někdo musel zlomit ten bludný kruh. A June byla konečně volná. Podle zdrojů v roce 2008 už žila June nezávislý život poblíž svých rodičů ve Walesu, bez jakéhokoliv dohledu psychiatrů, přijata místní komunitou navzdory své zvláštní a tajuplné minulosti. Takže, co si myslíte? Bylo utrpení sester způsobeno něčím, co si sebou přinesli z minulého života? Byla to nějaká kletba? Nebo to byla pouze psychická porucha, která postihla obě sestry současně? Psychická porucha mně osobně přijde nejpravděpodobnější, ovšem už to nevysvětluje záhadnou smrt Jennifer ani to, že její smrt vyléčila June. Určitě mi dejte vědět v komentářích, co si myslíte o tomhle případu. Ode mě je to dneska všechno. Buďte tam venku na sebe opatrní, dávejte na sebe pozor, mějte se krásně, já se na vás budu zase těšit do dalšího videa. Čau!